Kdy můžeš mít zájem? Někdy je důležité uvědomit si, jak silně v nás zůstávají dětské vzorce, když jsme se setkali s tím, že naše matka nám říkala, můžeš o mě mít zájem, ale jenom, když já mám zájem něco získat. A že vlastně tam zůstává ten vzorec, že nesmí mít zájem, když ta matka nechce něco získat, protože není štědrá, ale je závislá. A tohle je velmi důležité povolit, protože dost často máme dojem, že z toho dětství, že vlastně jsme projevili nějaký zájem o nějakou společnou aktivitu a ta matka vlastně nás odmítla. A my se domníváme, že teda musíme projevit větší zájem, že máme dát víc energie do toho, aby ta matka na nás zareagovala. A nechápeme, že ona nezareaguje, ani kdyby jsme jí praštili kladivem po hlavě.